Zdravím, já vítám vás u herní videa na Lastcraftu, můj Nike Gamas a tohle je hra Half-Life 2 epizoda 2. Tak, nacházíme se tady samozřejmě, kde jsme byli. S Vortigantem nám tady nahodil. Ty vypadáš tak nějak jakože usaraně, kámo. To jsi předtím neměl. Nekoukej tak na mě, vypadáš docela nemocně, ale tak jako nevadí. Každopádně, pokračujeme tam, kde jsme byli. A tak jo. Vlastně viděli jsme tě vítá, co tam pro nás obytoval, ten Vortigant. Tady pán zase, spálená držka. Hej, to máš kouření, kámo, moc kouřil. Nesmíš kouřit totiž to, vole, smíš kouřit, vole, kotel. Ty vole, tak to bych nechtěl. O granáty, vole, si vykouříš granátu, tak se ti takhle stane. Hej, to máš zaseklý, to je sice moc hezká, tam potřebuji jít, víš? Nevím, přičím... Přečím stají to? Hej, ty máš tady brokovnicu, to jsi jako ležel. Počkej, velká mi se přišlo odsaď, že? No, tak tady jsi měl otevřený, tak oni přišli od tam, abys tak, že? Jsi tady tak bránil, jsi měl takový... To, já ti to položím jako... Ne, počkej, já to položím k tobě, jakože válečná zbraň. Tak, no, leží na skrz tebe, ale tak jako nevadí. Ne, pojď sem. To je vedle tebe. Tak, to je úplně úžasný, očkej, tebe trochu, nemůžu tě, co. Tak, jakože, válečný hrdina, tak. A já, jdeme dál, to je parusky. Jo, nějaký dolý zasec. Ne, to je ten velký, já ho nemám rád. Au, okopu mě. No já. Každopádně za náma našel, to je dobře. Chtěli jsme se sem jít asi, jo? Vypadá to tak... 13. 13. To je z druhé strany dřevěný? Ups. Pozor, netrefil mě ani do desky, která stojí, já jsem fakt levej. To je další. Protože jestli tam chceme jít. Asi bude muset, protože tady to bez tak nikam nevede. Možná. Nemáš healthy? Nevej. To vede to nikam? Jo, tak jdem, no. Já jsem si chtěl podívat, a byly tam náboje, víš, kámo. Já vím, že musíme tu jenom, to je víceméně jasný, ale kdyby tam bylo něco důležitého, nikdy nevíš, nikdy nevíš. Bacha, padá to. Dobrý. To je něco? Ne. Bacha. A tady je něco? Ne. Loading je tady, loading. Tak se vám počkáme, až se vám to doloudí. Co pak to tam je zase další výtah? To zase ho přivolá na že nese na nás horda, ne? Tady není nic, kámo. Dobře. Jo, počkej, tady to je kavře, jaký tunely. Počkej, to mám přeskočit. Jo, dobře. No to by mě taky zajímalo, jak to překročíme. Mimochodem, já nevím, jestli jste to postřelili, já teda doufám, že to dobře překládám, a nebo to, že Alix Vance, jak jste mohli vidět v předchozích dílech, byla těžce zraněna a my se tak nějak snažíme zachránit a musíme najít nějaký zdroj energie, jestli to dobře chápu, který ji zachrání, takže musíme putovat skrz ty doly a získat, ale mě by zajímalo, jak se tam na druhou, tak to asi přeskočí, ne? Já to uložím. Já jsem, tak, dobře. Jdeme na to, kámo. Teda by bylo něco v těch bednách, a toho pochybu. Kamikaze. Dobrý, pora.
Přeskočíš, ne? Jo, ty to nepřeskočíš, ty jsi fakt hovnu. Já to neprolezu. Oh, počkej. Dobrý. Já ho nesmím zabít, toho velkého parchanta. Jo, my musíme získat extrakt z něho. To máte říct, ne? No. Tam je ta díra, to neprolezu, jako když je to nahoře. Ještě si otoč. Ještě dobrý, už tu je. Nemám zabíjet, ty jsi to dobře rozsekaný. Nemám zabíjet Guardiana, dobře. Guardian je ten velký parchant. No to spíš jde o to, jestli on nezabije mě, ale tak jako dobře. Tady máme další laru. Obocha, Dura, máme do Dury, vypadá to tak. Zkus přeskočit, ačkej, to jsem zmáčkl špatný tlačítko. Jo, tak to se mi vážně nepovedlo. Máte docela pevný, že to udržají člověka. Hello. Zase tady v těch jeskyních. A já fakt nemám na ty jeskyně. Protože tady jsou všude ty larvy. A hlavně ty kulíšci. Hlavně ti noví kulíšci, co po mně plivou. A ty já nemám rád. Normální kulíšci mě nevadějí. A ty, co plivou, mě vadějí. Já myslím, že to chápete. Co to je sakra tohle? To? Otázka zní, jak se mám dostat na druhou stranu. Tak tady všude plavou ty, ne ty životy z těch larv. Teoreticky, kdybych se chtěl apače. A pokusil se nějak dostat nahoru. To já fakt nevím, jak tam, ale to zkusíme, no. To zkusíme, aspoň celá to podíváme z výšky. Že jsme využili to, že nás chce zabít nějaký mimozemský humus k tomu, aby jsme si někam dostali. Moc se mi to nezdá. Dobře, tak nic. Wow, já opravdu nevím, jak to mám přejít. Skrz tady ten krápník, to nejde. To je divný. Tak zkusíme tudyma. Taky ne. Já jsem v pasti. Počkej, tak to bude podplovat, no jasný. To je jasný, aby to ještě šup. Obocha, lopač. To já nechcu. Takže tak. A... Zase mi chtěl další, to je špatný, to je moc špatný. A tak to není takový problém, že? To proplavíme nejnudy. Tohle nevím, jestli to je nic jde, to je konec toho. Wow, kam mám jít? Kam mám jít, sakra? To mi to připadne takový strašně... To je zase někde podplovat, ne? To mě se proproval. To je díra. To je díra a já tam nemůžu ani jít. Gordne! Musí se víc snažit. Tyjo... Já fakt nevím, kam mám jít. Počkej, musíme to, já jsem tady docela ztracený. To se podíváme nahoru ještě, jestli třeba zase nemám, no zas. Takže bych se podíval trošku z výšky. Takže ani někde východ. Nevidím ho, vážně ho nevidím. Tak to už jsme propovali zpátky, že? Takže teď jsme tady. Aha, tamhle je nějaký východ. Nebo ne? Jo, já jsem úplně slepej. Tyjo, co to je? Zalepkový humus. To je jak... když má někdo rýmu. To bych nechtěl. Oni už po mně plivou, ani mě neviděli. To je výbor. Vážně výbor.
kolik vás tam zase je, chlapi. Kolik toho hlavně vydržíte? Taková rana z brokovnice, to musíte... Mohl bys to nechat? Čeká se pojít nejdřív druhou stranou. Už mě sereš. Ty jsi to přežil? A i granát? Si děláš srandu. Dobrý den, já se jdu tady jenom za váma podívat, jak tady požíráte moje druhy. Ne druhy. Říká se tak, ne? Nebo prostě mou rasu. Jo, odce jsme přišli, takže jsem ne. Takže budu muset sem. Ty jeskyně nemám rád, moc se tady ztrácím. O, ty guardian. Já ho nesmím zabít. Vedle, kámo. Narazil jsi, víš? Bolí tě hlava? Já se nevím, kdybys narazil takového krápníku, tak... Ty vole, au. Co to bylo? Počkej. Tak za mnou nemůžeš, že? Oh fuck! Sakra. Takže... Jo, jsem ne. Nebo možná jo. Ne, tak jsem ne. Tak jsem asi mrtvej. Jsem mrtvej. Jo, jsem mrtvej. Sakra. Nevadí. Jo, takže... Tudy má a potom na příští doleva. To bylo tady, doufám, že? Nevracím se zpátky, že ne? Já doufám. Tady, jo, počkej, já tady jenom proběhnu, kámo. Ty jsi běžel tamhle, takže já půjdu semhle. Tady jsem ještě nebyl, že ne? Tady mě se došlo paní kulíš, ty larvy kulíšků. Kde je guardian? Tam je guardian, pojď guardia. Po mě stří kameny. Jsi takový ostrostřelec, co? A tady někam máme jít. Ruu, ty jsi nějaký rychlej. Nemyslíš si? Ne, počkej. Já jsem v pasti. Byl na zeltu. Jsem sem jít neměl. Au. Dík. Jsi mě urychlil. Já jsem tady fakt úplně ztracenej. Já jsem nešel. Počkej, takže budu muset sem. Mám 455 healthů. To ne. Tak moc málo. A budeme muset jít, tam ne, zem, on je strašně rychle, úplně šíleně. Tak sem budeme muset jít. Já doufám, jo, to je díra, do té díry rychle. Tak to bolelo. A on mě vystřelil mimo dír, úžasný. Ten kam mám jít, třeba sem. Tady, a. Sakra, on je strašně rychle, úplně šíleně. Já jsem myslel, že on jsou rychlý, jo, což o to. Já jsem myslel, že nejsou tak přesný, že on jste v těch tunelech bude ztrácet. Kde seš? Ou, tady je. Počkej, já se musím dostat dolů. Já se potřebuji dostat dolů. Neříš za mnou, že ne? To je nějaký důl, ne? Sakra, kudy teď? Už by se mohli potkat toho Vortiganta, už se mi to nelíbí. Nezabijet guardian, on to takhle chce řekne, když on mě chce zabít. To je zase bude nějaké puzzle, ne? Bez tak, že jo. Kde seš? Nejde to, je to rozbitý. Čau! Pojď sem. Hodnej. Tlačítko. To je rozbitý. A ten mi tak ani nevidím. Jako tohle ten tak. Dobře. Už to nejde. To zase byl nějaký puzzle. Zase na to, abych přišel. To se mi nechce dělat. Tak počkej, co tu máme? Máme tady železo. Hele, tam jsou supply. Já vidím. Přede mnou je neschováš. Tak. Jdeme kulíčka. Ta kulíčka, ne, lapača, tam je, to se další spálat, teďka nepotřebuju. Ale, na co bude muset přijít a potřebovat, je jak to aktivovat ten větah. Počkat.
Kolečko se zapojí a nezapojí se tady to kolečko. Proč? Proč? Se podíváme. To vede semhle, semhle, semhle. To vede nahoru. Je to správně. Proč se to tak chce aktivovat? Tady se to roztočí. To je chybí kolečko. No jasně, musíme na kolečko. To není. Tady je. Haha. Já nejsem tak blbě, jak vypadám. Tak. What the fuck? Ne, to je moje, dej mi to. Jsi normální? Ha, jsi mi chtěl vzít kolečko. Tak, teď už by to mělo fungovat. Funguje to? Funguje to. Už jede? Do vrtýla? Já doufám, že zase jsem přivolal tak tisíc dalších. Hello. Tak se svezl, já jsem to asi celý odozřel. No. No dobře. Dobře, tak běž, já tě budu krejit, no nebudu tě krejit, protože ty si se ním poradíš sám, ale půjdu za tebou. To nakopím, kámo. Rozsvítil světýlko, já jsem si myslel, že chceš otevřít ty dveře, co si taky povedlo, a to už je vedlejší. Hlavně je, že se rozsvítil světlo. Mě zjímá, co je tohle z toho pak vyliknou. To jsou larvy? To jsou larvy! To jsou ty ještě ne, než se z nich stanou taky ty lezoucí mršky. Co to povídáš? To svítí. On si vysal energii. Jsi takový sáč energie. Jako vypadá co zajímavé. To je kam to šaháš. No to budu muset se pěšky, ne? No jasný. Tak to drží, ne? Jak... Můj milášek. Tak jo, tak já tě budu následovat. Jo, by vlastně můžu jen to výtahem. My musíme se celou cestu vracet, že? Výborně. Že vypadá, že jsou strašidelně. A Lunik. Začal se to nějak kejvat, já doufám, že se nic nestane. Ne, dobrý. Tyjo, kam až jedem? Skoro až na povrch. Co si děláš, srandu? my jsme to procházeli celý pěšky, já vím, že ten výtah byl rozbitý, ale... Ty vole. Tak nic no. Join now as we imbibe the extract. Yes. A human is needed. Agreed. Join us, Freeman. Jo. Teď mám natáhnout ruce a dělat to, co děláte vy. Já nevím, jak si to dělám. We weave the Freeman's life with hers. Wow. Chlapi, vy nějak zaříte, já doufám, že ne. Ty vole, dobrý. Ono tak zničí. No, co to sakra děláte? Co to? To je docela nechutný. Dr. Freeman. Ne, G-Man, co chceš? I realize this moment may not be the most
convenient for a heart to heart. But I had to wait until your friends were otherwise occupied. No, já vím, že tě zastavili, protože jsi mě chtěl nechat zabít, nebo tak něco. There was a time they cared nothing for Miss Vance. When their only experience of humanity was a crowbar coming at them down a steel corridor. When I plucked her from Black Mesa, I acted in the face of objections that she was a mere child and of no practical use to anyone. I have learned to ignore such naysayers when quelling them was out of the question. Still, I am not one to squander my investments, and I remain confident she was worth far more than the initial appraisal. That's why I must now extract from you some small repayment owed for your own survival. See her safely to White Forest, Dr. Freeman. I wish I could do more than keep an eye on you, but I have agreed to abide by certain restrictions. Well, now, listen carefully, my dear. When you see your father, relay these words. Prepare for unforeseen consequences. Wow, co se stalo? To bylo docela divný, ale dobře. Dobře, moc jsem to nepochopil, něco s náma chtěl G-Man udělat, něco extra, nebo co. Každopádně se zdá, že... A hunter. So that's what it was. We knit shattered bone and restored circulatory integrity. Yet it was a free man who retrieved her vortessens. Yeah, that's Gordon. How long have I been out? A matter of hours. Hours? Oh, we've got to get moving. A moment longer. But we have to get to White Forest. It's vital. No fear. We will put you on the right road. Now, try carefully to rise. Whoa. I don't know what you did, but I have a feeling I'm lucky to be here. Come then. I will get you on the path. No dobrý, já doufám, že to je to stačí, nebo já už se nám nakýpil čas a jenom jsem nechtěl to přerušovat, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, případně koment, pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám naše video, můžete dát odběr a u dalšího videa, čau.